Již po sedmé uspořádalo Centrum uměleckých aktivit Impuls akci, ve které mohou návštěvníci nahlédnout do ateliérů umělců. Malíř, řezbář a sochař Roland Hantl podle tradice zpřístupnil svůj ateliér přímo doma v Mladých Bukách. A Roland je velice pracovitý, přesto se nabízí otázka, zda rok je hodně nebo málo času. No, rok je hrozně krátký. Rok je krátký, ale funguje to. Něco se udělá, i když je krátký. Loni bylo 5 nových věcí, ale to jenom 4. Co máš novýho teď? Jsem slabý. No to mám vlastně, začnem tady, u toho mušketýra, že jo, ten je nový jako kámen a jinak ten vodník, kohout a vitanovský, že jo, to hlavně nebylo. Ale zase jsou velké věci, takže mě to dalo víc práce. Rolandovi děkujeme za možnost nahlédnout do ateliéru a přejeme mu mnoho nápadů a elánu nejen pro příští rok.